Ale prosím tě, až už se budeš honit, tak řekni mikrofon. Jo, tak jo, takže já vás zdravím ve streamu. A jenom. Zabitý. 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 Komu? Tak fraglem je dám 20, jo? Musel poslat za 30 korun 1000 megabit dosáhla rychle. To je sociálka, co? Vole, takový sociál. Lounge. No, teď to píše, že jsme v přímém přenosu, kurva, tak co je zase? Jo, jsme tam. Už to jede. Jo? Jep. Takže teď to jede online, jako? To živě? Jo, teď jsme online streamujem. Jo, takže všechny zdravím. Ahoj. Jdeme hrát Alien vs Predator 2. Doufám, že už to OBS-ko snad bude fungovat, když nebude fungovat, tak bohužel to budu muset tipnout. A ještě to tady jako varujeme lidi, že jsou tady občas docela záchvaty smíchu. Ano. Jo, upozornění, ano. Občas, ale no. Já se předem omlouvám. No ta hra opravdu nemá chybu. No já jinak, já jsem pro, abychom teda zkusili to Jedi Academy potom někdy. Jo, to jsou taky pro. Ale to už spíš někdy. To určitě ne dneska. To je uvolí, já nic neříkám. Se neposer, ty vole. Dělejte zvuky, ať mi to nepřeruší autorský práva. Ty kurva. Já jsem dopolněnej. Dobrý. Bude stačit. Tak jo. Verze 1.0.96. Každopádně, když budete chtít hrát s náma, v popisu videa je odkaz na Ulož to, jestli to můžete stáhnout. Čím víc tím líp, jo. Čím víc tím líp, samozřejmě. Může to hrát až asi 32 lidí, jsem koukal, takže... Myslím, a že... jestli to bude hrát 32 lidí, tak to bude... Takže to je v podstatě skoro o půlka mýho kanálu. Ne, dneska už ne, ale bývalo to tak. Aktivních možná. Zase blbne to dekodování, ty vole. Furt to blbne. Sice jenom chvilkama, ale furt to blbne. A tam seš ty, co? Pojď sem, vole. Ještě vidím, hajzle. A kurva to mě sere, ale... Ty to se blbne, ty šlo teďka dobře. Ach jo. Mě zás, ty vole. No uvidíme, jak to teda bude hratelný. Teď jsi tady byl, ježiši! Ty jsi to přežil. Jo, teď jsem měl málem bobky, kámo, ty vole. Málem, doufám, že posere příště. Každopádně, nevíš, budete chtít hrát s náma. Je, ale... V popisu videa je odkaz na... Jo, vypadá to. Posem ty, hodiny. Jaký způsobem jede, pak to budu muset teda pořešit. Ne, a mám tě, jsi ošukatelný. Já vím, že jsem šukatelný. Ano, ten náš server jsme kreténi. Ale je to pojmenovaný Sem kreténi, takže... Ano. Jsme i negromoti. Tak jo, hraju za vetřelce. Tak... Storm je človíček, jo? Už asi nemohu ustát tu... ...nekompromisnost. Moment, já se ještě zapnu ten YouTube, ať to vidím. Kdyby někdo něco psal. Pára, parara. Parara. Para, hej, tady. Parara. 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 Co jsem ty přirostla, beverko? Ne. Ne. Zlej velký kluk. Kde je ta přirostla, beverka? Teď jsem to někde viděl. Přichuď. Tady je! Ne, tak už není. Jo, počkej, to byla druhá přirostla, beverka, aha. Jo. Proč jsem jediný já zase tohle, aby všichni predátoři? Vetřelci. Amin. To si rádi šukáme. Jo. Ty vole, kurva, já se nemůžu zahrát kvůli tomu. Třeba ty lidi přijdou hrozně sexy. Proto dají za prdál, jo, no. Ej! To prdele! Jak se lekl. Storm mi hrál ruskou ruletu a prohrál. Ty chceš mít, abych měl infarkt, vole.
víš, já totiž nejdřív posílám malý chobotnička. Ano. Už tě ošukal. Ray? Mě ošukal. Ray? Ray mě ošukal. Yes, ve středu Luver, paráda. Už máš rande, jo? Já bych, když jsme o tom rande všichni slyšeli už. Doufám teda. Ty kokosy! Ježiš, pardon, on tam očerví. Ty jsi bastard. I hate you. I hate you all. But I got surprise for you now. Aj máš Kryso. Ne, do prdele! Aj máš Kryso. Vylez ty malá chobotničko, vole. Sakra. Já ti dám, že budeš píchat s Karlem. A ještě jsem v kraju. Ne, ale on hraje za Karla. A už mám zase ty lagy. Já to obvesku budu se nějakým způsobem dát dokupy, protože to je děs. Já se nemůžu zahrát. Jedinější na tom je, že ono to jede prostě normálně. A pak z ničeho se to prostě začne takhle lagovat, jo. Škoda, že jste rozhodli. Hmm, že ono se to zase rozjede, víš co, ono to třeba také jede 10 sekund. A pak najednou záhadným způsobem to zase začne fungovat, jak má. Už mý manévr nevyšel, kámo. Kámo. Hey, what the fuck, man? Máš tam. Já jsem sbíral hlavu. No ježiš, já jsem zebral to tvojí. No hug for you. No hug for you. Já bych se stydět. Tyška dostaneš. Au. Tak, už se můžu jít naplno věnovat, hezé? Známe, že tady jsem to zasloužil. Jdi do háje, vole, jdi došli náboje. A ty pomůžu s nábojema. Jo, zabil jsem ho ale. To se pak zabili navzájem, jo, kretelně. Rozstávání. Jo, my jsme se navzájem po sobě. Můžete se říct zhovnem, aby se... My jsme po sobě navzájem cákali, roku jsme se nezabili. No fuj. No fuj. Ježišmarja, nechci bysme měli dva stejný v týmu. Das is gay. Gayful. Mm-hmm. Neotáčí se. Já jsem si to myslel, tak já jsem chtěl zabít aspoň Ariho. Ari je hodný kluk. Ajzle. Sakra. Ale teď se vylíhnul až. Mně se to laguje, asi unfair. Jseš ty malý hádě. Běží! Jak zapištěl! Proč to děláš? Jsou tak roztomí, když se bojej. Ne! To je ale moc příjemná kválka. Fuj. No fuj! Já jsem tě prosil, aby se nastavil druhou tvář. Zdravím Orbisy, ahoj. Ahoj. Zdravím. No fuj. No fuj. Ne, předem bych asi řekl, ne, nefetovali jsme. Teda já jsem si trošku dal, ale... jenom tak nadávat jdu. Tak ono záleží, kdo si to líknul. Oh. Nebo koho. Vylez ty nevidětelná svině. Vidím tě! Chcípni! Oh fuck, já jsem přijel do prázdního místa. Ne! Jak tam skočil za ním? Jsem se málem jak postavl. Skočil za ním, ty vole. Jsem umřel, jenom se vidět, jak ti na hlavu skočil ten žalout, ty vole. Ach jo, vypadá jako hasič ten Petřelec, ty vole. Krásný, ale nezachráníme. No, ten se takovou zradil, to tě nechám. Ale já ne, chcípni! Ne, teď nelaguj. Jo, to obezko mi začíná lézt fakt lézt. Ty vole! Nezlob. Rozjeď se. Já chci hrát. Jako ano, malej. Počkal. Jako malej kluk.
No, už se rozjeď, já se nemůžu zastřílet ani ty vole. Červeným, ty jo, radši. To bude bezpečnější, na no. Ariho kašlu. A zase, už to se nomé rozjede, ty vole. Au, au. Možná jsem na Ariho neměl kašlat, ale máš tam krysu. Já to říkal. Já jsem se posraval. Ty krásy. Jaj. To bylo děsivý jako svině, ty vole. Co je? Fuj. To je hodno, ty krásu, ale jak? To by si zařval ty zasraný predátore. Zařvi. Bože, jediný já hraju za to neumím hrát, ty vole. Já taky neumím za tady tohle. Tak se proč to? Nejvíc člověk. Nechci hrát za predátora. Za predátora hrajou jenom děti a Stormy. Děti a Stormy. Nebo děti os... Ty hajzle, táhni! Au. Are, aspoň si mohl nakal. Mám vás oba dva. A už vás mají svišti na daleko hledu. Jo, sakra. Svišti. Na golfovým hřišti svišti. Co se blíží? Co se blíží? Nemá to víc jak 10 cm, ale nebezpečný je to hrozně. Ne, teď se nekousej OBS-ko. Ne! Aspoň vystřel. Já nemám, aha, já nemám granáty, to je ono. Já se nemám nějak obětovat. Zařvi! Zařvi! Všichni tu chcípěte! Jasně, jestli mi budeš kousat, ty vole. Uf. Ale tak rychle, že ho nestahačí, ty jo. To tam zamět, vole. Už nechci, už ne, ne, ne. Čau monstře, ahoj, kdy bude dračák. Monstře neví, kdy bude dračák, protože nevím prostě, se nevím, kdy bude dračák. Dračák bude, až bude, no. Teď to mám říct. Já mám připravený příběh, ale vypadá to, že teďko to nebude. Bude, až to bude. Až to bude, tak to bude, a pak a to bude, tak už to bude. Připravený příběh, jo? Jop. Nechodil bych být tebou do tý dolů, jo? Do tý stoky. Do tý dolů? No, do toho dolů. Co, něco se tam líhne? Jo, už se tam vylíhlo. Nějaký svišti na golfovém hřišti. Mám něco na radaru. 25 metrů. 26 metrů? 26 metrů 32? 24 metrů? Uá, ty vole, plazma tady lítá. No vole, s těma neutoču. Ne, neutečeš, máš pravdu. To bylo hrozně velký. A víš, jsem to zjistil, že jsem tě rozstřílil. Okay. Já nevím, jestli jsi z toho nevšiml. Ne, no! No hugs for you, no hugs for you. Co uděláš? Co uděláš, ty opičáku ošklivej? Co uděláš? Chcípni! Počkej, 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 počkej! Ale no tak, já jsem zrovna přebíjel. Tomu říkáš spravedlnost. Oh shit. Jak skočil jinam. Tam bych nechodil. Tam. A mám tě. Zapně, zapně. Já mu to mě počká. Asi počkám. To nemám rád tohle. 5, 4, 3, 2, 1. Uf, a je venku. Au. Dobře. A je mrtvej. Jo, to je hnusný tohle. Že jo? Jo. Život je nikdy tak nespravedlivý. Uéuéu. No, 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 no. Zatancuj mi, upičáčku. To prdávně neslím, boje. Ty ona zase ho potom. Ta puška je k ničemu. Ten laser je dobrý.
Ahoj, vele cez, nazdar, a nemáš vůbec za čo? Ale zase o sebou. Jo. Vždycky otočí, ty vedeš to. Who's your daddy? To je cheat, ne? Jasně, že začne zase lagovat OBS-ko. Paráda. Jo. Znamená, že nemám žádný zbraně, nemůžu se bránit. I hear something for you. Come on! Oh, fuck! Come on, kill me now! Ne, on jde po mně. Vy se tady honíte, chlapci. Honíte se navzájem. Chcete mu pomoct, abych si mohl honit s váma? Jak jsem ti zabil? Co nevím, bol jsem se rozříct, když jsem skákal. Tak to jo. Ty vole, to byl akční film? Jo. Ne! Ne! Ty malá ošklivá chlupatičko. Oh no, shit. I have the last grenade. And I use it well. Uf. Ty vole. Z tohle fakt jednou dostanu infarkt. Kráso. Ty vole. Nečekaj tam na mě, ale. Jo, musíš jít na babu. To je hnusný, tohle. Jak zapištěl. Co tak roztomilí se bojej. Co vy se tady zase honíte v tom kanále, vole? Kde seš, do prdele? Ne! Tomáš, za to, že jsi na mě čekal, ty bůh. Já jsem se díval po Ari, ty vole. Nezdá, že mi někdo psal. Tebe nikdo nepíše. Nikdo tě nemá rád. Nikdo tě nebude mi nikdy rád. Au! Já jsem si prostě musel vzít ten debilní. Ježiš, tam bych nechodil za to bejt s tebou, jak jsem tam šel. Je tam něco hezkýho? No. Kamarád, co má rád? Já ho vidím. Vylez a bojuji jako vetřelec. Storm mi ukázal kušil smrt. Dobrý popisek. Čuje tam i třeba kuši si dal čajový dýchánek se Stormem. No, něco zbije jako levně. Oh shit. What the fuck is this shit? Já tě vidím. Opa, kurva. Kurva. Ne, ty malý sráči! Já byl v síti, ty vole! To je OP. Šmarja, nerfněte Predátora. Já se počkám, až počká, vole. Počkám, až vylezeš. Ach jo. Ty vosky. Ach jo, ty vole, to je prdele. Bych měl do prdele aspoň náboje. Tak pojď sem, stůj ty, Kriso. No, to je jako bez nábojů. Není, ne, ne. What the fuck? To se vůbec stalo? Já to tebe střílel, najednou si zmizel, objevil se mi za hlavu a moje hlava letěla. Cheater. Hex! Jsem asi runnera, že jo?
Nevím, kámo, já už jste bez byl jenom nějaký smetí na zemi. Já bych to rád rozpoznal z těch zbytků, ale... Ne! Ty vole! Takový hromadný setkání ve sklípku. Disk jedna. No a dál. No tak ho odevřít, se tam je Craig? Není. Je tam Craig. Craig tam není, ne, je Craig musí dát zvlášť. Ne, je tam Craig, já jsem ho tam skopíroval a normálně co bylo toto. Ari, ty si ho ale posílal zvlášť. Já jsem posílal zvlášť ten Craig. Kuším ho i sobě. Ten se tam nedává vůbec, ten Marty. A co ti, co to stáli, jsou ložka? Tak ten Craig se pošle zvlášť, no. Já ho tam pošlu na ten ulož to klidně. Nejdržte. Dohráme tuhle mapku a... Ježišmur. Asi viděl, jak jsem ho oplodnil. Máme třeba něco na aplikaci. To tam nakopíruj, dějí hlupé. Máš foťák a vystřel. Pokud jeden, vole, slepej. Promiň, Kuši, ale ty jsi tak hezky vykouka. To se nedělá. Když jsi otevřel tu pusinku, tak by tam prostě ten granát zaletěl zám. Au, to bolelo. Víš, co bylo nefér, že já jsem totiž vůbec neměl roztočený rotační kulomet a nemohl jsem po tobě pálit. Helíčku CZ, ahoj, já tě zdravím, Craig najdeš, hele, kdekoliv, stačí napsat Anidosus Predator 2, já ho tady hodím do ulož to, vidíš. Craig je normálně, když otevřete tohle, když dáte, otevřete jedničku, to CDčko, akorát jsme dohráli jedno kolo. Tak tam je AVP 2, pro ostatní... aplikace, má to 1,5 mega, to je Craig. Já to jdu nahrát na to, na ulož to a dám to do popisku videa, jo, i držte chvilinku. Vím, chvilinku to tam bude. Ale dobrý, zkuším 15 kilů. Úplně loupáci nejsme, no. Drželi jsme se. Na to, že to hrajou poprvé pomalé. Ó, oh, já jsem na té lodi, to je hard. Já jsem schytal nějaký error. A to budu muset restartovat. Tak, a... Už je teda tady ta lepivita, okej. Okay. Kde to je? No počkej, to jsme jako všichni na té lodi. To, to tohle vypadá hardcore. To teda... Ale to na mě, já mě učit nebudu. Ne hardcore, ale... Mě to spadlo. Mě to spadlo. Mhm. Dostal jsem error. A disk! Nemám ten disk. Bude prdel. Tak, ulož to, zobrazit více, editovat. Je to tady. Tak a budete potřebovat ještě Evolve, jo? Já tam hodím ještě stránku. Je to komunikační program pro připojení přes sítě, to funguje to asi podobně jako Tango. Hamači. Nebo Hamači, jestli znáte, tak asi tak. Trošku lepší Hamači. Já bych řekl, že o moc lepší Hamači, teda. Osobně. No nevím, jako to přihlášování, to jakože... To, jako to načítání ty sítě, víš co. Kde seš ty, Kriso? Jara Benny, ahoj, tě zdravím, dračí doupě, jak mám na svém kanálu, kolik stojí. Záleží, jaký pravidla si chceš koupit. To je dost rozličný. Dneska jedna šestky už si nekoupíš, dneska ty už se nedají sehnat. A... ty ostatní, hele, okolo 600. Záleží, jaký chceš hrát. Já doporučuji osobně začít s dvojkama, ty jsou asi tak nejvíc podobný těm 1.6. Ty by jsou asi pro začátek pro mě nejlepší. A seš na cucky. Jak to jsi vyrostl? Ty zabil z Ariho, že jo? No, ty šoko, vole. Tady nebyl víc, tak jsem se aspoň oplodnil. Takovej cheating. No, ale ty tady na mě čekáš, než se zrodím, vole. To není cheating. Tak jo, hodničky, editovaný, mělo by to tam všechno být, mají tam zvlášť Craig, je tam zvlášť hra a je tam zvlášť Evolve. Takže, budu na vás čekat. Vlastně nějaká přidejte na tom Evolve do přátel a já už vás potom přidám do hry. Nick je určitě jasný. Nick mám určitě asi jasný. Holky mají přednost. Holky mají přednost? Doufám, že to uslyší Verčet, on to video. Tady taky ale můžu říct kusí. Já to nemám založený, takže Arielist. Přijdej si do přátel. To je super, já nevím, jak se to píše. Arielistelos. Hňupe. Tak jo, to bude sranda. Tak jo. Já se podívám, jestli znám to. Ó, teď jsem vypnul ten pohled, to vypadá hrubě.
Matěj to napsal. Hričku, jak chceš jít? Záleží na tobě. Jestli chceš hrát dračák, tak můžeš hrát dračák. Co? Ale tady Hříček napsal, že nás taky zdraví, ale neví, jestli má koukat na Steam, nebo mají hrát dračí doby. takový dilema je vždycky těžký. Nebuď blbej, padej na dračí doby. Jo. Tři kokoti jako mi nestojí za sledování. Cože? Tak jo, já myslím, že můžeme pokračovat, pokud se nepletu. Tak kde je ta krysička? A už jsem ho viděl. Pojď sem. Pojď ty. Buzerante. Že bys šel jak muž. Příště, tak fajn. Palný zbraně na tebe, hajzle. Tak a pokračujeme. Ty už máme 6 diváků, ty to docela líta. Jak se to píše? Ari, Eli, Stelos, někdy. Já jsem to na papírek, to asi no, jo. Možná to bude lehčí, jo. A na výplatu mu to asi nemám stát, že? Na peníze, že bych mu to napsal. Na 5 kilo, aspoň. Ty čupko, táhni ode mě. Ty vole, jsem tě nic neudělal, když vím, že tam nejseš. Já jsem to slyšel, ale. Jdem kopat sem. Máš dorazit ten bratránek a... s tím bráchou, tak by bylo fajn, kdybychom to hráli ten, jak jsem říkal, ten mod. To jsou všichni mariňáci jeden ve třelec a postupně se všichni mění, jak umírají. Jo, to bylo dobrý. A Mustang.cz si mě přidal. Jo, to je bratr. To je bratr. To je bratr. Tak já ho jdu přidat, tak mě prostě nezabijí, tak chvilinku. Ne, to řekni spíš Ušimu, ten tě zabil. Já jsem ho zabil jenom z toho důvodu, abych ho mohl oplodnit. No, on tě chtěl oplodnit, hajzle. Úplně klasický důvod, jak v reálu. To si říkám pokaždý tak, když někoho zabiju v lese. Tak jsem to přesně. Vím, co dělám. Tak, já ho pozvu. Mustang. Mustang.cz už tam má invite. Se příště zabiju radši sám, ty vole. Doufám, že se mě zasměl jako. Stačí ti hnědá stopa na kalhotách jako důvod? Nebo důkaz? Popku. Nevím, jestli to přijmu, každopádně jo, už je tady. Už je tu. Zpoždění jaký je, netuším, kamaráde. Řekl bych tak 30 vteřin. Možná minutu. To by si po mně chtěl asi moc. Já když jsem se na to díval, to bylo nějakých 40 vteřin. No, takže tak. No, teď se mi to celý seklo do řiti. Teď ty starý hry mají strašně. Tak jsi tam nečekal. Nečekal, já jsem šel a neviděl jsem tě ani. Ono to nepípá. No nevadí, tak mi zase ta lepší fáze. Jak jsi tam kréza Arjem hajzu? No, díky. Oh, Ari, ty kurva! To bylo za ten kill předtím. Ten si musel... Ještě si tě přidal nějaký Make Me Dead, si tě přidal. Nic mi nepřišlo. Až jen to prejstřede, že další píčoviny z toho tak bude. Nic mu nepřišlo. Filipe, znova! Nic si znovu, ale... Víc jího tady fakt nemám. Bohužel. Tak to možná napsal blbě. To bych potřeboval 3 monitory, vole, ne 2. Ty vole, já mám jeden přesně. A to nemůžeš se brát. Radar se 160 stupňů. What the fuck? Já nemůžu se vůbec nic sbírat, co to je? Já si musím dělat pořádek. Hlavně se zeptej prosím tě bráchy, jestli vidí kušího zeleně, jinak si nezahraje, jo? Kanále! Cože je kanál? Ty krávo, ale luxusní. A vidíš pak Kushikiro? V té skupině zeleně? Jo. Dobrý. No tak ať ho napíše pořádně. No, fakt to laguje, to mě sere, ale to OBS-ko, ty vole, dřív to fungovalo úplně normálně, co s tím zase je. To tam kopíruje. Tak ať to nekopíruje a napíše. Já nemůžu. Nebo tady nejde mít omezení přátel, že ne? Tady asi není omezení, ne?
No a to teda musím, já to musím abortnout ještě jednou, protože to tady dělá úplně. To je šestě, Hlíčku, když si to stáhneš, klidně můžeš hrát s náma. Stačí přidat na Evolve a jedeme. A to bylo awesome. Jara Benny to stahuje taky. Takže klidně no, říkám, když se na tom to hrát, super, kluci. Super, tady bude docela drsná party. Když budete chtít s náma být na Skypeu, tak stačí samozřejmě napsat na Skype. Přiberem vás do toho. Doufám, že tam je někdo, kdo se taky umí leka. Jo, třeba Kuši. Protože já moc rád čukám hlavně. A hlavně za mě hraju, protože to potom se neděje mně. Ach jo. Šuk je z ní prcinka. Za co se tady hraje? Hra jsem tady dvakrát, ty vole, Arielistelos Sniper. Myslím, jsem byl úplně dezorientovaný. Lol, jo, fakt, dvakrát. Já jsem tady dvakrát. Já možná kvůli tomu, že on se tam stáhl do tebe, víš. Se někdo připojil, ale... Víš, že taky se změnil jméno. A poslal jsem mu nový krek. No. Počkej, ale já mu neposílal změnu jména, vole. Víš, on tam je furt, tak tam už líst nebudu, na to seru. To se vás lidi, ještě když si budete za náma hrát, tak si změňte jméno, ať se nemenujete jako já. Jak se připojujete, tak tam je nápis. Ale já vůbec nemůžu sbírat náboje a podobné věci. A budu muset resetovat, ty vole, ještě jedno. Ať žijou starý hry. Ano, já vím, že jsem to chtěl hrát, ano, můžu si za to sám. Mě děsně sere, ale jak jsi mě tam... Ale Helíčku, 45 minut určitě vydržíme, nemusíš se bát. Co? Hrajeme to už asi 3 hodiny, takže... Už to hrajeme asi no, asi 3 hodiny pomalu, takže já bych se tím nějak netrápil. Takže jedem. Nevím, proč jsem nemohl sbírat náboje, vůbec nechápu, co se jako to jako měl být zase. Já se dvakrát zase netrefím. Zlatý zaměřování, ty brdě, tady u toho auto. A už můžu sbírat náboje a už se můžeme radovat ze života. A už zase laguje OBSko, to je úžasná věc. Úžasný, ano, laguj se jak nejvíc to jde, to je fakt skvělý. Na to příště budu muset nějakým způsobem... Ne, já si prostě nezahraju. Ne. Víš, jaký to je hrát s lagama? Nevím. Na hovno. Horší by to ještě bylo, kdyby se to zakládal, to tu hru. Jenže to není tě, chápeš, ten program prostě jede v klidu. A najednou z ničího nic se to začne sekat, třeba 10 vteřin, a pak najednou to zase jede úplně v pořádku. Nic ho nepřidá. Jak to? Možná mu to pořád píše špatně. Já jsem to zkoušel taky, já jsem to ale skopíroval z té skurvené stránky. Tak si přidá někoho jinýho, ne? Nikdo přidejte. Tak si přidej, ať si přidá Kušiho. Stačí. Zlej vrouček. Já myslím, že by ho mohl přidat do místnosti, ne Kuši? Mohl přidat, ne? No nebo ho zkus přidat ty hňupe. Jenomže já když půjdu na plochu, tak tam ho spadne, víte? No jasně. Tak ať je přidá bracha. To taky šlo, ne? No, to je jednoduchý. To je už tam vstoupají diváci, už je 7 lidí. No, tak jako takovouhle hru nikdo nehrál, jo? Já jsem říkal, že bychom plánovali, že to Star Wars. No, ty vole, jsem se malem zesral. Jsem dělal tu raketu, vole, že mi letí přímo do ksichtu. Ty jsi takový buzíček, ty vole. Já vždycky jdu po těch tečkách a oni vždycky vede mě utíkají, tak na nima běžím, no. Ty jsi zotočil, no. Vole, počkej, ty šmejde. Aaaa. Já tě znásilním, kdyby se ti to nemělo líbit, vole. Doufám, že nebudete zvát. Mám pracovní úraz. Já jsem slyšel, mám, ahoj. No? No, super, ne, já tady nejsem. Nejseš, a taky už seš oplodný. Taky ho tam nemáš. Má ho tam. Až po koule. Má ho tam. A jak mu sluší? Já ho přidat nemůžu, to může jenom líd. Aha. Takže jdu přidávat, jo? Mhm. Ach jo. A pak si dá Filipa. Dobrá tedy. Je tady ještě někdo, kdo bude se k nám přidat v následujících několika minutách, abych to nemusel... Nemůžu přestat na chvíli hrát. Ale on. A přidat si ho. Však už na to jde. To potřebuje se z dívku teda. Všechny vkumulápy.
No. Jste všichni. A proč hraje furt jenom ve třech, když už tady někdo s náma byl? No je to se jenom taká dlodlo asi. No, furt nemám to přes dívku. No, ale předá bez dívky. Já bych taky rád hrál, tak šup, ať to řekne už, ať už vím. Ty jsi dělal příjem. A dobrý. Jde ti to už? No. Jo? Jo. Chválil tě. Z toho mi nám utekl. No, já dostal šourka do bříška. Ach jo, žloudem po žloudu. Jep. Fuj. No fuj. Jami. No fuj. Ty vole, mi tu přezdívku prostě nenapíše, tak jako... Já jsem mu toho říkal už, až mu napíše tu přezdívku. Já se poseru z toho. Tady mluvil jak s tatarama, ty vole. No. Co tu přezdívku? Já se taky chci zahrát. Hraj, ser, když nemůj napsat přezdívku, tak... A nejhorší, že člověk nechá zaplý kečku a potom se tak zmatla, že neví, jak stojí. Ach jo. Ona to leze tak mě nezabíjej, chvilku. Tak on nehraje to dva, jo. Já mi prvnou. Napíšeš tu přes dívku? Ty vole. Ne, z tohohle já vykvetu vždycky. Stormyho rodina. Jo. Stormyho rodina, přesně, vole. Bratr je imbecilní kokot. Už ti ho napsal, ne? Taškovi. Make me dead, jo. Jo. Moc hezká přezdívka. Však já mu dám, vole, dead. Tak se tady možná přijde. Made me dead. Udělej mě mrtvýho. Nebudu no, make však. Me, udělej mě. No. Ale ne, já neudělám mrtvýho na to. Ale já Kuši, no tak, ale Kuši, chápeme tvoje žaludový problémy, ale... Zpívá to zpět, to tam zpravilní písničku. Perverznosti chápeme. Tady nikdo není, já už chodím jak do kola, kde mám. No, už to mám přes dívku. Teda pozvánku. Přes dívku, vole. Už jsem úplně mimo. Už nevím, kde žiju. Tak. Jsem zpátky, baby. Super, aspoň už nebude chodit jen proti Kušim. Já hru za Renara, jo, do prdele. Ty malá bopičko. Ne, on za mnou. A nejenom, že za tebou, už tě chytil. Za bocásek. Ne, nezabij mě. Musím, promiň, já mám hlad, promiň, ježiš, promiň. Promiň. Zase mě to načetlo prostě, to, když někdo se přihlásí, kurva. Jo! Bomba, teď se mě líbila parta. Pane faráři. Pane faráři. To je Jara Benny, to je fakt tvoje přezdívka. Pojďím tě ho přidat, jo. Má dobrou přezdívku. Nej a realiste losbač. To je hezký. Jejda. Asi to umře. To je nějaký prázdný. Protože já jsem úplně spadl nějaký. To bude pak chtít změnit ty fragy, ty vlastně aspoň na 60. Já to mi jo, úplně... až nás tady bude víc, tak jo. No. Dobrý na toho poslední, kdo přežije, no, taky dobrý s těma mariňákama, jak jsem říkal. Víš? Aha, už je tady. Tak ho přivítáme pořádně, objejme mu hlavu. A budeme mu tam trkat na znamení, protože třeba trošku druhou ruku. Už je mrtvej. Jo, kurva, nás už tady je. Ne, Ari. Je, to zbyl ty.
Už je moc lidí, já už se v tom neorientuju, už ztrácím přehled, musím zabít úplně všechno. Je to dvakrát Stormy, Mustang, Ari. Fakt je tady dvakrát Stormy. Jo, já ho vidím tak, já jsem Stormy Nua, když tak. No ten právě, že jsi se přepol znova, víš? Aha. Mua. Hezký. Má, aha, kokot. Ten zabit byl dobrý. Vole, ten program je taky popsaný v tom videu. Já jsem úplně paral. ten program je taky napsaný v tom popisu videa dole, jo? Je to ten, to Evolve. Už to mě dávaj, vole. No tak, vyvince už. Tak už se sakra vyhoň! A už jsem velký. Tak ten granátomet je blbá záležitost. Tak v uzavřených prostorech je to na hovno. Ty kráso. To bylo ošklivý. Jestli dostaně budete na tom Evolve bez pítna má hra, tak ať se mi tam přidá, jo? Realistelos, napíšete už každej. Úplně nepochopil. Tím nehraje za Predatora, to se divím. Tak jo. Je čas si trošku hrát. Mám tě. Já jsem tam střílel potom velkým predátorovi. Vetřelci. A, vetřelci. Teď nelaguj! OBSko! Takhle blbej moment. Voláme přes Skype, Jaro. Já jsem skončil. Oh. Burn, baby, burn. To je tady dobře dostal. Brankovníci do rypáku dostal, hajzu. Kokotovníci. Kokotovnice. Kokovníci, no. Ježiši Kriste. Fajn. Je tam malá svině. Už je upečený. A je to hotový. Kdo si dá pečený vetřelce? Na bude by se hodili. A ah, super. Ty bo těch teče na tom radaru, ne? To je prostě. Vylej z toho břicha. Co? Teď jsem na tebe skočil, ty hajzdy. Ale pozdě. To je čistor minulo. Nevím, to je úplně jedno. Ten porám s plamenem. A ty máš se vině, kde je? Ty vole, ty s tím plamenometem do něj, ty vole. No proto. Ty kras! Saky. Ale to mě nebaví takhle. Ale jsme poslední. Někdo zabijte, prosím. Poslední líbačka před smrtí. A oh, to mě dobře dostalo. Ty vole. Já nemám žádný granát, ty!
To prdele. Ahoj Martine, trovím. Šukáš mi prosím. Ach jo, ty vole. To jsem... lékačka už co? Ani na lékačka, já jsem nedořekl ani ty granáty, vole. Oh shit. Do prdele. Tak to byl hnusný zvuk. Že se nemůžu sbírat věci, to jsou lagy nebo co to sakra je? Nebo máš plný inventář? No nemám, to je pravina. Ne, on to prostě nahoře odpovídá. Ne, neodpovídá. Já nevím, co to je. Já vůbec nevím, jo, už se mi to sbírá, tak to byl nějaký lag. Suck it, suck it, suck it! Ještě by to chtěl někoho, kluci, připojte se. Připojí se za chvilinku. Ty máme 9 diváků, ty bál. Aaaa, tady běhá kurva! Suck it. Pozdravuj bráchu. Suck it down. Damn, I'm good. Good. No, I'm really pissed off. Nevidím ani hovno. Tak to je ono. To je koko. No ty vole, teď jsem se objevil. Ty vole. Jsem si říkal, že by bylo dobré prozkoumat horní patra. Ach jo. A nechal, co tam dělá, vole, hajzlo. A tak pěkně ze šachty jsem na něj skočil, víš co, aby to nebylo poznat. Promiň, Ari. Já nežiju. Jo, to počkej, aha, tak Ari, ahoj, jo. Ari. Ano. Padej. Já ve tom dělat. Svině. To jsem nebyl. Ale kuši, ty jsi mohl ho zabít aspoň. To by já tam nebyl. Znamená, že jsi tam měl být, víš? Víš tak sorry, že žiju. No, no právě, že nežiješ. A žiju? Hajzle. To si děláš. Trefil jsem tě nebo ne? Ne. Takže jsi mě zabil, jo? Ty vole, ale brácha mě oblízal tvůj. Mě nebaví honit ty marňáky s kulometem. Nikdo nehraje za predátora, ty vole. Nechce někdo rozšířit naše řady. Já si ho asi vezmu predátora. To myslí predátora. No, ale neumím ho. A nevidím tady nemoc zbraně, pravdě. Ty vole, tady i granátomet, jo. K ničemu. Může bys mít fakt skurveně velký štěstí. No. Oh shit! Zařví! Ty vole, dobře mi dostal. Mě je asi dlouho to predátor teda. Ty vole, jsem se fakt zatopil teď. Ne, ty vole, jak lezl po tom žebříčku, ty vole. Já ti dám žebříček, tím popičko ošklivá. Ne. Prý kemper, já jsem to obešel celý. To můžeš přes tu šachtu uprostřed se tam dostaneš. Slyším a, já slyším kulomet. Já taky slyším točit se kulomet, ale nevidím jeho majitele. Já jo, do prdele, já jsem se netrefil. Ne, když prostě točí kulometa, tak utíkej spíš, než abys na něj šel, tyjo, hrozně. Slyším kulomet. Jakube, já nevím, o co jsi přišel, asi o nic. Střídeme se, mordujeme se navzájem, nadáváme na sebe, prostě kamarádská diskuze. Jo, čuráku. No tak stormy.
Čuroxicht. To bylo... Jo, konečně! Ajde, tady to máš! Zkus, jak to... No, to je fakt normální. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! A tady za ně musíš přepínat ty pohledy pořád. No, tady jo, no, tady už je hodně lidí teď. Hele, ale máš... Jenom přepínáš dva zatím, tak je to dobrý, to se dá ještě. Až počkej, až nás bude třeba 12. Fuck, fuck, fuck! Ubude vás takhle. Das ist nicht normal. Das ist super. No to obecko mě sere, že se kouše, ty vole. Jak jsem to předtím udělal, že to na těch osmičkách šlo úplně krásně. Člověk by čekal, že nahraje sedmi, že to půjde líp, ty vole. Ono to jde naopak ještě navíc na ovno. Ale to nepobírám. No. Jak se dá les po těch schodech? Tak jako ve třes můžeš les po stěnách, ne? No, jako, jak po stěnách? Shift, držíš shift. Nebo držíš shift. Na Gčku. A nebo Gčky máš permanentně. To zapneš, že můžeš pořád les po stěnách. Aha. Ježiši Kriste. Ale je to dost neohrabaný. Musíš se s tím chvilku cvičit, než toto. No, koukám. Musím ještě připravit jak Magor. Magor. Kurva. Uf. No, i baterku jistě. Blik, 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 blik. Já slyším rotační kulomet. Ten predátor je hrozně těžký na hraní. Bude regrace. Kde jsi ty přerostlá, okurko? Já nevím, ani kde lezu. Tady lezeš, vole. Já nevím, jestli je to zem nebo trop, ty vole. No, skočím dolů a začne mi to lagovat. Aha. Promiň, ale... Tady lagovat, jo? A laguje to jako svině, jak jsem si hodil granát pod nohy. Takže tak. Dnes já jdu spát. No, dobrá. Čističko? Ne, ahoj. No, tak nevím. No, tak vypadí. Když taky budu spát. Vole. Teda ty vstáváš. Jo, ty vstáváš. Taky bys měl brzo spát. Poslouchej svou maminku. Tak to, že do prdele nemůžu... No už. Jsem si říkal. Já furt potkávám jenom sami. Já vám se rozpadnu furt na tom svém místě. Ty vole. Ne, já slyším rotační klubek. To je špatný. A i běhá s tím kulometem, ty vole. Třeba si mě nevšimne. Když šel dál. A rozpátky mi to nedělání. Oh yeah. Kdyby to obecko šlo furt, ty vole, by to bylo úplně úžasný. Já hlavně mi říkaj, že to budu muset nahrát zase osmičky, vole. Make me that, už je, hned jako první. Mně to bylo jenom kvůli tomu, že jsem šel z toho Eliana zpátky na Predator. Ty vole, ten make me that, ty vole, ten tady chodí v množství kilometrů a furt nás kosí, vole. Jenom s rotáčákem, no. Ten to hraje na Harry asi. Úžasný, jak to laguje to obesko, úžasný. A máš po kilometru. Aha, já mám plnou zbroj. Nechcete nás přijat do hovoru? Ne.
A co je to Včko, co je zvláštní? Pohled. Změna pohledu. Tohle? Jsem úplně viditelný, nebo co? Ne. A jak můžu být neviditelný? Nemůžeš. Já prostě chodím za toho predátora a toho, když je na stropu, tak se toho si fakt teda nevšimneš, no? Jako predátora? Cčko. Ne, sorry, vetřelce, ale už vyvinutý ho. No už nevíš. Promiň, kámo. Nebo já už si jdu pro něho. Když je druhý, jo, já s ním drž. Benny, jestli budeš chtít, uděláme i zítra LS-ko, zvlášť, že budu chtít kluci, no. To mě se neptej, jo. To nezáleží jenom na mě. Já se netrafím prostě na ně. Nemáš. Seru ti na ten tvůj rotačák. Ježi. To jsem hrozně tohle trefoval, že to znám do ksichtu. Are! Ano? Kriso. Já jsem člověk, to si mě pleteš. Jen tak tak, ale jsem. Zdravím Pixy. Zdravíš Pixy. Pixu. Pix. Pix Venefikus se jmenuje. Tady se všechno děje ve vrchních patrech, koukám ty vole. Slyším, jak nadejdou se skýlí, co ty vole. Ty vole, mě nejdou náboje, zrovna než nejdu nahoru, to snad není pravda. Na Evolve se jmenuji Arielistelos a mám 11 diváků, za což teda moc děkuju. Krásně vysoký číslo. Já jsem kuši a právě jsem se našel svoji oblíbenou zbraní. say hello to my big friend. Teď to měl se vesel tu vypavit. Dvadrát. Lidičky, vždycky na tu otázku, jak se jmenuju, všude se jmenuju Arielistelos. Vždycky. Bude dneska i něco jiného? To já nevím, asi ne. No nic staženého nemáme. Nic jiného staženého nemáme, no. Maximálně ty Ermechy. Ty Ermechy, no to by taky nemuselo být špatný, to je pravda. Prosím kluci, ale já nevím, co potřebuješ, Jary. Jo, jakož zítra, jestli bychom nedělali ten stream. Co chtělo? Že vás prostě si neuděláme zítra nějaký stream další. Takhle. Ne, když dojdu z práce. Záleží, jak se složíme, no. Jako já s tím problém nemám, když se složíme, ale tak určitě. Ale večeru klidně. Pozdravuj bráchu. Vyřídím. A sebe pozdravuj taky. Třikrát jsem tě trefil dozad a ty nic, jo. Co kámo, to je za zaměřovat ze strany? Moje záda vydrží daleko víc než tvoje zbraně. Takový záda, co mám já, na těch bych si mohl stavět. Tu. Ale... No. A co fragu, další kolo. Ano, další kolo, další mise. Tak já už nejdu predátora. Mě to za mě prostě nejde. Jo, mohl bys nezměnit ten po tomhle kole. Tak ho navrhneme, když tak. Jak se tady psalo do háje. Ne. Ty vole. Och jo. Jakube, jestli bude nabor na dračák, hele, my se k dračáku teďko skoro vůbec nedostaneme ani normálně. Že... Na to, že bychom někoho nabírali. Na to, že bychom někoho nabírali, přesně tak, jo. Já už jsem to, tak toho byl pěkně trapný, vole. Se nedostanu ani normálně. Jsem se objevil, dostal jsem hetku.
Nevím, se nám trefit už taky. Ty vole, jednou zabiješ a znásilní tě druhej. No, teď já jsem právě střílel pak po bratrovi, jsem začal, když jsem ho tam viděl. To je nebezpečný si cíl. Co ti jako chceš říct? Že on má toho. Vetřelce. Jo, jasně, tak tohle si tím chtěl říct. Nebo predátora. Tak, nabírám dalšího človíčka do party. Dohrá další? Nevím. Zatím ani, máte Líza? Zatím ani nevím, kdo to je. To nevadí. Hlavně, jak se někdo připojí. Grips. Já, málo. Tam být nechci, tam to bude. Paráda. Ale ty vole, teď jsem se objevil, ej. Fakt, sorry. Jo, ty vole. Není možný normálně. Ale víš, to tě naserví, že jsem se objevil zase znovu vedle tebe. Jo, ten svět je malej, kámo. Je, ty jsi měl třeba být černocha, dobře ty. Je to ani fér, ty malá bobůzko. Aha, než mi to asi laguje, protože do tebe střílím už asi třetí zásobník a už ti to nic nedělá. Já tam nestojím, ale. No právě. A hořím. A dobrý, už nehořím. Asi jsem právě viděl, kudy jsi běžel, ale to je tak poslední, co mi to ukázalo. No. Já nemůžu sbírat náboje, já jsem zase zasekl v nějakým lagu. Ale CZ, nemusíš se bát, jakmile video stopneme, vytvoří se záznam sám na YouTube. Takže si to klidně můžeš zpět někoho zkouknout. Něva problema. Tyhle ty seky mě ale serou, kurva. Já jsem zasekl v nějakým lagu posraným nebo co. Vole. Já se poseru z toho. Nemůžu sbírat věci, vole, nemůžu nic. Tak kvůli tomu, že to streamuješ, no? Ne, tak kvůli tomu, že jsem musel na plochu zase zpátky, víš? Já se musím restartovat hru kvůli tomu. Záznam samozřejmě bude, jak jsem říkal teďko už, ukládá se to do paměti na YouTube, takže jakmile dohrajeme, stopneme online stream, tak to tam budete mít, můžete se na to zpětně kouknout. Nechci. Kurva. Já chtěl být na pořád dítě, tak je to s tím alienem. Cože? Jestli jsem chtěl být na pořád dítě, tak je to s tím vetřelcem. S tím malým. Kurva. Ten je super, no. Škoda, že nejde jenom ten. Ten nejlepší, mi to vymaže všechny fragy, to úplně nejde. Yeah! You are honored by killing. Ty bláho, 14 diváků, ty to jde hezky nahoru. Tak byste mohli spesal někdy hodit tady tu novější. Děkujeme moc. Já bych natačil i ten novej, no, ty jo. Jako každopádně. Ale nejdřív bych chtěl dokupit na to OBS, protože to je v prdeli, ty vole. To je jako fakt. Já si hlavně nezahraju, víš, že mě sere nejvíc, že mě to tak šíleně laguje, že prostě já pak vás vidím. Úplně ty vole, prostě ten rotačák je OP jak prase. A teď to zase kouše jako svý. Kuši! Oni tě predátor? Takový znásilnění.
Vy vidět, že za predátory tady nikdo nechce. Jenom je třeba tři a... Já tě sežeru, jo, tak vypadni. Jo, sežeru. A to je chuť. Třeba si doplnit žíbůdky. Z toho mi nechci se přijat ke své rodině a hrát za člověka. No, teď hraju za člověka. Aha, jo, vlastně brácha hraje za to. No prdá, to se ona musí nabíjet. Já jsem to slyšel, když dáš. Já, Rabeny, stopneme to, časem to určitě stopneme, neboj. Takhle se rozejdeme každý svojí cestou. Ukázal si mu Stankovi cestu, vole. Jaký rovina. Bože, ty prostě s tím dojde. Co tady kurně nalezl za tu malou spermii? Jsem já. Jsem já. Já. Tam se vás, kdo chce spasit? Já. Já. Kdo chce spasit? Já. Je to prostě klesne na 14 fps. 14 fps bez srandy, teď mám 15, to vidím v tom OBSku, teď mám 4, a jednou puf, 30, normálka, nepobírám prostě, jak to funguje. Jako tam mydlí, ty vole, tu mrtvou. Dobře. Dej si palačinky, jo. Josef Zušťák, tebe zdravím, to jsem ještě nepozdravil, tak se omlouvám a zdravím tě. A dej si palačinky za mě. Dopi! No tak. Ty prostě tam dostal na prdel. Tak já nejskočil, tak jsem na tebe skočil ještě já, ale jsem dělal nějaký damage. Au. Tam kempí, koko. s tím rotačákem, ty vole, jsou nejlepší přátelé, koukám. Aha. Jak bych tady má tři, tak na něj hodíme. Tady máš. Au, už ho někdo sežral. Já. Ale Mustang to změnil na predátora. Já si chci taky zakousnout. Jdeš se šukat, čekám jinam. Můj šuk. Ty vole, já ho minu kvůli tomu, že to zasraný obesko začne lagovat. Do prdele. Tě má hned z začátku podle. Zbraň, protože se tam mlátí kopí. Víš, to je sráč, on tvůj brácha tam objevil to kempení, jo. A je to. A, si tě vezmu znovu. A, další človíček si mě přidal. Takže bude další restart hry. Tak, přidáváme do party. Sense Party Invite, Leroy! Co? Jseš tam. To je... A super, už to se laguje. Teď do něj půl hodiny mlátím a nic se nestalo. To budu muset zase asi
jako vždycky vypnout, zapnout, takže se mi smaže skore, to je úžasná věc. To mě opravdu strašně moc baví. Aby tu hru tak třikrát vyhrál, ty vole. Já se ani nemůžu podívat na Facebook, kde mi píše, jinak vám to spadne. Tady šutáme, pátěte a bůh ví jaký jo. Tak jo. To je... Myslím, že by nebylo lepší, kdybych to natáčel v plném okně. Že by to asi vyšlo úplně stejno, že jo. No, já to zkusím. Zkusím si s tím pohrát. Options, graphics. Vypnu teda, aby to nebylo v okně. Op. Děláme to takhle. Tady změníme. Na prvě se ti smažila to skore. No jo, no. Je to hodně na vrčka, jo. Nevadí, tak já to hraju hlavně kvůli tomu, byla legrace. Bude legrace? Bude legrace. Až budeme příště domluvený, tak třeba můžeme fakt udělat nějaký turnaj nebo to, ale takhle. To je zatím stejně fuktna, ne? Já mám. Tak. Lvlvlv. To by fajn, kdyby mi to streamovalo. Ono to bude asi snímání monitoru. To asi jinak nepůjde. Zkusíme, uvidíme. Děkuji. Však mi lidičky prosím napište, jestli to vidíte tu hru nebo ne, protože vypadá, že já nevím ani prd. Jo, vidíte to, ale bude se to blikat, takže to je na hovno, takže to musím hrát v tom okně. No. Já ho 4x trefím tím osnem a on se furt může hejbat, co to do prdele je? Tak je lak. Uložíme to, šup. Ten tým bráchovi se žral, že nekončetiny nevadí. Myslím, že mu to, že ho to potěšilo. To dobro. Takže se tady to vypnem, známe snímání okna. Jo, zase plně rozhodil celý okno, to jsem nechtěl. Hoř, plamínku. Tak, můžeme pokračovat. Jo, vypadá to tam. Dokdy bude stream? Já nevím, do 10? Co, kluci? Jo. Bude tak asi akorát, ne? Do kolika? Do 10. To by šlo. Tam. Tak jo, pokračujeme. Jsem si odepsal, to je aspoň ta jediná výhoda toho, že to padá. Tady mu chybí zase jeden chorák, vole. Jo, má raketomet. Víte, že ten raketomet, když dáte pravým, tak má automatický zaměření ty rakety? Mhm. Celkem brdá. A nejenom raketomet, má to i víc zbraní. To nevím. Třeba ten kulomet. Ten jak to drží, automaticky. Ten jak drží ve dvou rukou. Ten se dá taky přepínat. Jo. Líček napsal prý do 10, tak to vůbec, máme do 11 prý. Já jdu bunker na skončil. 6 do práce, takže. Jo. Já zítra nejdu nikam. A tak mi potom ještě ARMy můžeme dát ARMech. My budeme ty ARMechy ještě potom. Takže my pak budeme streamovat, ještě zkuším. Možná teda, jo, uvidíme. Uvidíme jakou urmí náladu, ale asi budeme. Jo, on se rozhodl za mě, vole, jo. To je dobrá mapa pro vetřelce tohle, úplně jak stvořená, ty vole. Vítej v klubu. No a tady už se šukáduj, no? To jsem si taky říkal, když jsem byl na tý Twist Party. Tyhle, tak tady bych nechtěl být za toho Mariáka. Už jenom ta mapa je děsivá sama o sobě, vole. Jsme tam ale mohli dát jiný mod, vole. No to bysme mohli ještě před koncem. Jak se tady psalo? Enter. Nevím, ale já jdu založit ten jiný mod asi.
Pojď to tam. No je to líhně a on to padne. Počkej. A jak se to jmenovalo? No tak heličku se ještě připoj, ještě máš půl hodiny, to si tam ještě dáš mapu. Hunt? Já nevím. Hunt ne, to hraješ za Predátory, lovíš lidi. Survivor. Jo, to je ono. Mění se game mod, vydrž. A mapu dám to první, co bylo? Přijde řekl, jak si změní mutanta. Dobrý, víc klidně. Ten Predátor chodí. F1. To je super. Shift a mezerní máš vysoký skok. A víš, že kvečkem může změnit a hned začát má Predátor tím raketem. To mám založeno, jo? Jo. A když večkem měníš ty pohledy, tak máš pak za mě to. Vy? Ale na tý malý hry to teda funguje. Funguje. Ne. Jo, červený. Pohled jak čip? Červený. Přivěrné lata všude. Jo, tak musíme, teď se musí někdo zabít a ten začne být, ten bude vetřelec. Já se oddělám. Ne. Normálně hraj, podle toho, ti to jedno. Já stejně se nemám zabít, čím. Aha, super. Ne. Žádný zabíjení, musíš zabít na týdniku. Kuši mutuje. Můžeš mi říct, jak jsi přežil ten plamenové? Nevím. Pro tě kamaráde, fakt nevím. Nevadí, asi nějak poradím. Helíček už na tom prý dělá, už se k nám připojí za chvíli, říkal. To je já bys vlastně spolu v týmu, ty vole. Oni jsou hovada, oni utočí proti sobě, vole. Oni to asi nedošlo. Jsem někoho nakazal, ne? Pokud vím. Na Evolve nahoře dáš Add the Friends. Vlastně přijdeš Orbis. Mám první hlas. To je dement, ty vole. Vlastně tvůj bratranek je Magor, já to tam píšu, on stejně vole zabíjí dál nás. Mám další, jo. No to je protože oni se navzájem zabíjejí, víš, ale... Já tam nejlepší, jo. Jsou fakt chytrý, jo. Kolik tam přijdeho posledně. Jak to jsi se zmutoval do háje? Nevím, já jsem Storm dělal... je poslední, kdo žije. Že máš se zabít, ale nepřel si to mezi sebou, víš? Ach jo. Všechno to je v tom popisu videa, Vašku, jestli s náma chceš hrát. Tyhle, už zase rekordování do prdele. Tyhle. Na tom Stormě kličku je chudák. To no, tohle to tak laguje, vole, že... Stormě má nejvíc bodů. No ten bude se zabít na time, vole. No a nejvíc bodů má ten bratránek, protože ten střídil do všeho, co se hnulo, vole. A to taky furt round 2 somary? Už. Dík no. Tak někdo to být musel. Máš pravdu, to je se mnou. Come on, what the fuck am I... Just what the fuck? Co málo životu, vole, hlavně to je na hovno. Tady, musím jsem brát, to abych
Vážně, teď budete spolupracovat, vole, předtím jsme se vraždili navzájem. Kuši, počkej na mě. Yes! Máme jedno. Už se to krátí. Každý do jedné, do jednoho kouču. Tak Stormy, už jsme spapali. No už jenom bratrálek. A to se vychutnám. Tak ono se to sčítá s těma bodama předtím, víš? Dostáváš body i za mariňáky. Tohle mělo být víc třeba. Tohle bych třeba tak 12 lidí, typ. Ano, ano, krak se vloží jenom do složky se hrou. Máme dalšího, jo? No, už zase začínám. Akorát, proč tady jsou ty věci? Na ty. Je to ten, vole. A teď všichni zahynem. Ty pičo, tady se to mění hodně rychle, vole. To je chřipka. Jsem si dal takovou tři naraz, víš co? Ani jednou jsem nemůžel, třeba jsem vozm se vzala, to jenom protože mě ten poslední nalákal do tunelu, kde byl Yoshi. To jsem nebyl já. Já nevím, kde byl v tom kralu. Ale do tunelu bys mohl jít. Taky bych si chtěl zahrát, ale v klidu, aby se mi to nelagovalo. Aby to ocenil. Já nevím, že to najde normálně. Někdo to streamovat musí, že jo? No, ty, kdybych viděl, jak do tebe střílím půl hodiny už. A ty furt jdeš. Ty vole. To je tak strašně nefér. Ach jo. To je noční můra. Já si prostě nezahraju, vole. Já s tou hrou přijdu, ale já si ji nezahraju. Tak možná peškvorky potom. Ty se třetí. Ne, kdybych vypnul to OBS, které je úplně v cajku, víš? To dělá jenom to OBS prostě. Bohužel. Mě to nesebere ani na ani munici, vole. Mně se to hrozně laguje teď. Ale vadí, už jsem s tebou. Už ne, už je to dobré. Je tady trošku vyšší, je tam trošku vyšší ping. Je to ale zde v tom... Hádej co? Půlomet. Jsem dobře rozdělal, teďko. Nevím, že jsem se mu to pan posral, ale... Ne, prostě já vidím, jak ho tím... Tím ostrem trefím prostě. Ale nic mu to nedá. I don't wanna die. Ale mě řekneš, že všichni kempy v tom tunelu. Jo, furt kempy v tunelu. Já ne. No, za zadu buče. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Typně! No. Tebe jsem skoro předposlední, kam jsem zabil tři v tomhle kole. To nepobírám to skoro jinak. Fuck, ne. Hlavně když přišiješ, to je tvoje skóra, největší. A tak hlavně si o sobě říkám, že jsem bůh, to mi stačí. No já potom vypnu to OBS-ko v těch 10.
a zahraju si s váma. Konečně. Tak, bratr. A to zítra to snad dám dokupy. Když mi to fakt nejde do hlavy, čím to je, protože jsem dneska na tom dělal celý den, ty vole. Aby to fungovalo, vlastně je to fakt... Jo. Je, yeah, já se ho zabil. Sorry, Stormy, to jsem nechtěl. Promiň, no. Mluvil se, to je hlavně. Každý nemůže být generál. Třeba jsem tě zachránil před mutací. O, třeba takový kuši, ten už to teďko nemyslí. Já nechci umřít, Ne, vlastně spíš přivedl do té mutace, ty. A byl jsi dobrý, Stormy, byl jsi dobrý. Uzranti, nenažraný. Jde si žebrat jinam. Nasrát. No, I will never save you. Skákej, ty opičko skurvená. Come on, kill me now. Tebe nejdu. Chtěl jsem dát kámoše, vím přesně kde je. Já ještě nevím, že ještě někdo žije, ty vole. Jasně, že mi to začne lagovat, ty vole, ne. A já myslím, že já laguju, ty vole. Když tě furt utíkal. To je děs. Fakt je to děs. To to zalagovalo i mě, ale. Děs a běs. Ari Pink 500. A najdu to zase jde normálně, ty vole, mě by z toho kleplo. Tak konec mapy. Takže, já stopnu ten stream. Moc vám děkuji všem za pozornost, měl jsem fakt diváků hodně moc, asi bylo tam skoro 20, ty vole, nebo nějak tak, fakt že děkuju fakt moc. Děkujeme za pozornost, doufám, že jsem to a že jsem to i klukům tady líbilo, co hrajou se mnou. Ráda. A už je to někdy i zopáknem. Hele, tady je ten zvedací robot ze Vetřelce, z filmu. O, oh, to je hustý. To je pěkný. Kde je Ripleyová? Ripleyová! Ripleyová tady není. Takže se mějte krásně, já vám děkuju, bude další stream, jestli dneska netuším, jestli budeme do ty Armechy, jestli ne, nevím, nevím. Mějte se krásně, loučí se Arilesto, loučí se i zbytek kluci. Čau, čau. A zase někdy, ahoj.